Tak jsme tu asi po 4 měsících. Já už jsem začal brousit rám. K tomu se brousil Vojta ještě s Vaškem a tohle už jsem brousil já ještě pod tím. A z druhé strany to je. A přemýšlel jsem, tady to je Dominikův pionýr, nebo jakoby, no jakoby. Jestli sundat přední vidlice, nebo vlastně přední, tohle to celý úplně. A asi jo, asi to sundám. Dá se tam nová mazelina, tady to se musí nějak, nevím, jestli se to pak stáhne nebo něco takového. Tak to jdu teď sundat a pak se ozvu. Tak hoši, tak jsem to tam nějak zkoušel dělávat, dal jsem tam povolovač, aby to povolilo. Nějak mě to nejde sundat, nevím, tak jsem se tím brousil, tady jsem to brousil z druhé strany ještě. Začal jsem si pročej, protože jsem nastydlej. Chodím do školy, tak místo toho tady dělám motorku. No a dobrou si dál, no. Takže chlapi, tohle je zadní brzda, která je z dvou spojovaných lanek. A to kdybyste viděli, jak to bylo předtím, no, tady jsem to teď přeskřípl, protože to z toho nešlo. To bylo vlastně na tomhle červeném bubnu, který je hnusný jak prdel. Bylo to tam předaný izolepou. Vůbec to nechápu, to dělal Dominik s Vojtíkem. Narvali tam miliardy podložek. Nevím, jestli to brzdilo, podle mě ne. Jdu to dát pryč, protože budem dávat nový lanko, tohle tam dávat nebudem. To jako vůbec. Tak, sundal jsem páčky ze řídítek, naházel jsem je do krabice. A tady to, jak se kejve, se mi úplně nelíbí, tady to je hodně hezký, tady to je zrezlý, takže to možná půjde pryč celý. Tak teďka odvrtám ten nate a vyhodím to. Tak, nate jsem odvrtal, je to odvrtaný. Tak to zkusím nějak vyndat teďka. Tak, už jsem to oddělal, úplně celý. Šrubovákem a kombinačkama jsem to prostě vyndal. A teď se pokusím sundat tady to, protože chci dávat protaper gripy, jestli tam teda půjdou. Už jsem zjišťoval, jak to dát vlastně na ten plyn. Už jsem to tady oddělával, teď to tam mám takový hladný, ale vlastně tohle se tam vůbec nebude dávat. A v tomhle černém je takový želízko, z kterého se vlastně sundá tohle černý. A na to se navlíkne ten grip a pak by to mělo normálně fungovat. A tohle snad tam nebude potřeba, protože by to nemělo padat, ale to ještě uvidím, jak to vymyslím pak. Jsem z řídek sundal tyhle ty věci, ještě teda narovnám, protože jsem je musel skřivit trochu. Narovnám to a že by to vlastně šlo do chromu, oni to jsou nějaký držáky, že jo? Co to pak dá tamhle na to? Takže bych to dal vlastně do chromu a vypadalo by to... Počkat, ještě jsem, kam jsem to dal? Tady. Že by vlastně tahle hlava šla celá do chromu, která vlastně bude tady. Tady by to bylo krásně chromovaný. A tohle taky. Podle mě by to nevypadalo vůbec špatně. Takže je tu druhý den, co vlastně brousím. Hnedka ráno, asi v 8 jsem byl k doktorovi, takže prý mám antibiotika, takže budu ještě asi 5 nebo 7 dní doma, tak na tom budu pracovat. Teď jsem tady sesral asi 20 minut se světlem, protože tam byl zarezlý šroub a protáčelo se to. Tak jsem to oddělal, půjdu ho vyčistit, jestli není prasklá žárovka. Ještě jsem byl vlastně tamhle vyčistit tlumiče, ale furt mi nejdou sundat ty přední. Tady jsem to nějak obrousil, furt jsem brousil, ono už tam toho moc není na broušení, ale něco se najde. Takže až to dobrousím, tak jsem si sem dal provazy, kam to pověsím. Ještě teda nevím za co. Tamhle mám bílou barvu. Bílou, je to základovka. Takže to nastříkám základovkou a pak to nastříkám tady černou. A teď jdu nějak vyčistit to světlo. No, tak je tady update. Spálil jsem brusku. Která není ani moje. Což je super. Ach jo, ty vole, co já teď s tím? No, tak jsem to zkoušel ještě, je spálená. Jsem ještě zkoušel támhletu.
Ta by měla být úplně nová, ale dlouho stála. Jsem ji zkusil, no a dotyk, tak asi ty kamínky nebo jak uhlíky teda. Tak, tady s Pájou už brousíme nádrž. Zkoušeli jsme tu kostru už dát na háky. Tak nějak jsme to tam dali ve dvou, nevím, jak to tam dám teda sám zítra. To asi radši počkám na někoho. Chtěl jsem si novou flexu, která byla na opravě. Díry, tam ta byla spálená, takže jsem ji tam nechal, tak jsme ji skurvili, ta se vyhodila. Teď jdem brousit. No, jde to teda rychle, Pavel je to docela, ne? Já jsem zbrousil vlastně objímku na světlo, že bylo od nějakého Sairaitu. Už je dobrá. Teď zkouším oddělávat vlastně nějaký idiot, co tady nabarvil na červeno. To zkouším oddělávat a Pavel brousí. A brousí. Tak jo, hoši, už jsem konečně Vojtovi zaplatil všechny díly, takže jsme je se nanosili. Všechno tohle z té motorky. Včera jsem rozebral kola, ale nechtělo se mi moc natáčet, protože jsem zase nachcípaný. Jsem se měl, trošku jsem se s tím sral, ale šlo to. Ty ruše jsou úplně v prdeli, ale já jsem kupoval asi před pár měsícema čtyři úplně nový. A přemýšlel jsem, jestli jako to chci stříkat, jo? Protože oni ty kola jsou jako fakt hrozný. A asi to teda nakonec nastříkám, no, na černo. Protože ono už to vyčistit jinak nebude. Jak je tady úplně všechno, blatníky, vidlice, sedlo. Sedlo jsme chtěli dát černý, ale ještě se uvidí. Výfuk. Jo, tady stojánek, tlumiče a všechno tady prostě brzdy, bubny. Ještě teda Vojta nám dal k tomu řetěz, zlatý řetěz, takže to tam bude krásně zářit, ten řetěz je fakt hezký, včera jsem ho ještě trochu čistil. Tak super, máme řetěz a já dneska bych chtěl asi dodělat ty kola. Takže se na ně kouknu, jak jsou na tom. Ještě to zkusím nějak vyčistit. Pořádně to vyčistit, nastříkat když tak. Ještě nevím, protože to je hliník. No ještě se uvidí. No a tadyhle to asi nastříkám určitě, to je červený, to se mi líbí. Torka bude celá černá. Koukal jsem se vlastně na kola. A oni nemají zase tak jako špatný vzorky. Jo, to jsou mé kola. Z kolečka, takže já jich tamhle mám dalších 90, jo, těch kol. Ještě jsem dal vlastně z těch kol odmočit šrouby. Dal jsem to do oleje, protože nic jiného tady prostě nemám. Teď to půjdu vylejt a kouknu se na to. Tak jo, už jsme se vrhli do stříkání kol. Nastříkal jsem to základkou, nechal jsem to zaschnout. Ještě tady jsou pak tři kola. Teď to budu nastříkat černou barvou. Brousil jsem to, jakože vzal jsem to flexou trochu. Pak ještě šmirgelem, ale jako, no to asi stačí, jo. Kupa benzín, vole, protože stejně jezdit nepůjde. Moje ruka, vole, jsem se jebnul. To bolí. To nějak vypadalo předtím, možná tady. Takhle to nějak vypadalo. No, jako snažíme se, no, aby to vypadalo. Počkej, já to musím zaostřit, máš tam pracky. Jo, a takhle to vypadalo, byla tam barva, no.
jako nic moc. Ale tady se to jako může, ale úplně nemusí. Já bych to vzal, ať nějak. Jo, možná ten kryt mu dáme, jo, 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 ať se ale tady hoď to, ty vole, to je mňamka jako. Nechám ji odpočím zas. No hoši, už začínáme skládat kola. Dominik už tam dává duši, tři už jsou nastříkaný. Ještě tady jen se to poslední, teď jdu stříkat. A už budeme stříkat kostru a budeme skládat.